Sedm knížek o Harrym Potterovi má téměř 5000 stran a na 8 filmů byste se koukali skoro 20 hodin. Není tak divu, že se sem tam v příběhu najde nějaká menší nebo i větší chyba. Protože se vám minulý díl líbil, tak se dneska podíváme na dalších 10 největších nedostatků. Nezapomeňte vydržet až do konce, pokud chcete například zjistit, jaká chyba stála život Pošuka Moodyho. Stejně jako minule bylo inspirací video z kanálu Harry Potter Theory, na které najdete odkaz v popisku, ale my už se teď podíváme na první chybu. Neporušitelný slib. Začínáme hned kouzlem, které může být i smrtelné. Neporušitelný slib je pojistkou, že druhá osoba udělá to, co vám během tohoto aktu slíbí. Pokud by totiž svůj slib kdykoliv porušila, tak zemře. Není proto divu, že si kouzelníci neslibují většinou věci tímto způsobem. Neporušitelným slibem jsme viděli jen zavázat se Severuse a Narcisu. Proč ale toto kouzlo nebylo používáno hojněji? Mezi počestnými kouzelníky bychom ho ani čekat nemohli, ale není právě toto kouzlo věcí, která by usnadnila práci Voldemortovi a jeho věrným smrtijedům? Pokud by smrtijedi museli neporušitelně slíbit svou věrnost Voldemortovi, tak by pak například nemuseli hledat Igora Karkarova poté, co na konci ohnivého poháru utekl. Už dávno by totiž zemřel, když se před starostolcem rozhodl vyzradit identity ostatních smrtijedů. Voldemort a ministerstvo kouzel. Celý děj páté knihy se točí okolo věštby profesorky Trelawneyové, která se nachází na ministerstvu kouzel a jejíž obsah se snažil zjistit Lord Voldemort. Snažil se využít řadu zaměstnanců ministerstva, ale nakonec se ukázalo, že si může skleněnou kouli odnést jen ten, o kterém byla věštba vyřčena. Proto Voldemort nalákal do odboru záhad Harryho, ale mise, které velel Lucius Malfoy, nakonec ztroskotala, takže byl nucen zasáhnout sám pán zla. Jestliže se ale Voldemort odvážil vydat na ministerstvo, tak proč tak neučinil už mnohem dřív? Věžbu si totiž kromě Harryho mohla vyzvednout jen jedna další osoba a tou byl právě Tom Riddle. Voldemortovi by tak stačila jen jedna návštěva do síně proroctví a výsledek by byla řada ušetřených měsíců a neodhalení návratu pána zla před desítkami bystrozorů a ministrem kouzel. Kromě ministerstva se ale pán zla objevil i v Bradavicích a pokud vás zajímá kdy a kde, tak vydržte až do konce videa. Bezová hůlka. Hůlka smrti, hůlka osudu, nebo jak je nejvíc známá, bezová hůlka patří mezi ty nejmocnější magické předměty a jedná se pravděpodobně o tu nejmocnější hůlku vůbec. Podle příběhu o třech bratrech ji dostal Antioch Peverell od samotné smrti, ale je dost možné, že on sám byl jejím tvůrcem. Podobně jako původ hůlky je ale zahaleno i to, jakým způsobem vlastně mění své majitele. Řada kouzelníků věřila, že je třeba zabít toho původního, ale jak ukázala například druhá kouzelnická válka, tak předchozí majitel nemusí vůbec zemřít. Mladý Gellert Grindelwald tuto hůlku ukradl Gregorovičovi a stačilo mu k tomu pouhé odzbrojení. Mladý kluk, byl to on, kdo ji vzal. Znamená to ale, že stačí seslat úspěšně kouzlo Expelliarmus a hůlka smrti vám padne k nohám? Podobný systém jsme totiž mohli vidět i u změny lojality z Brumbála na draka nebo z draka na Harryho. To by ale znamenalo, že vás o vlastnictví bezové hůlky může připravit kdokoliv v nestřeženou chvíli a samotnou hůlku ani nemusíte v daný moment mít u sebe, což úplně logiku nedává. Myslánka. Dalším objektem, u kterého se pozastavíme, je myslánka. Ta byla schovaná v kanceláři Albuse Brumbála a díky ní bylo možné ukázat ostatním své myšlenky a vzpomínky a kouzelník si je také mohl sám procházet. Proč ale neukázal tímto způsobem například Harry Popletalovi, že se Voldemort doopravdy vrátil? Zachránilo by to spoustu životů a nástup Lorda Voldemorta k moci by neprobíhal zdaleka tak lehce. Nějaké vysvětlení zde ale přece najít můžeme. Jak víme díky profesoru Křiklanovi, tak kouzelníci své vzpomínky mohou změnit. Na touto variantou se tak vůbec nemuselo uvažovat, protože Harryho svědectví v myslánce mohlo být upravené. Také jsme ale viděli, že úprava, kterou provedl Křiklan, se nedala považovat za přesvědčivou a je otázka, jestli by se Harry ve čtvrtém ročníku vůbec zvládl přiblížit alespoň trochu přesvědčivosti upravené vzpomínky svého pozdějšího učitele lektvarů. Siriusova zrada a útěk. To, že Sirius Black ve skutečnosti není masový vrah a nezradil Potterovi, víme, ale dlouhou dobu o tom neměli kouzelníci ani tušení. Z toho ale vyplývá řada otázek. Proč se například Brumbál nepozastavil nad tím, že si Hagrid půjčil Siriusovou motorku, aby dovezl k Dursleyovým Harryho, když si v té době myslel, že strážcem jejich tajemství byl právě Black? Když se pak přesuneme o řadu let dopředu, tak zjistíme, že Sirius se bez problémů nacházeli sovy z dopisy od Albuse Brumbála nebo Harryho, ale ministerstvu se to nějakým záhadným způsobem nepodařilo dlouhé měsíce. Posledním otazníkem za Siriusovými roky ve vyhnanství je, jak se mohl dostat až k buclaté dámě nespozorován. Je tady, na hradě, Sirius Black! Minimálně u ní se musel proměnit ze své zvířecí podoby a to by všechny okolní obrazy už jistě okamžitě hlásily učitelskému sboru. Bradavický expres. Chyba v tomto bodě není tak závažná, ale vsadím se, že spoustu rodičů bradavických studentů musí maximálně štvát.
Jak víme, tak všichni studenti jezdí do školy Bradavickým expresem, který odjíždí z londýnského nádraží King's Cross 1. září v 11 hodin. Podle knížek to vypadá, že všichni studenti musí jet tímto vlakem, který po celou dobu až do Prasinek nezastavuje. Znamená to ale, že všichni studenti se musí dostavit do Londýna, a to včetně těch, kteří například bydlí ve Skotsku, kde jsou Bradavice a mají tak školu za rohem? Tajemná komnata. Tato chybka mohla málem stát život Ginny Weasleyovou a Harryho Pottera, ale nakonec otevřela dveře k tomu, aby byl zničen jeden z vitálů Lorda Voldemorta. Všichni víme, že při prvním otevření komnaty Tomem Redlem zemřela dívka, která se ale rozhodla zůstat v Bradavicích. Ursula Warrenová se tak stala duchem a kvůli ní dívčí záchodky ve druhém patře téměř nikdo nepoužíval. Albus Brumbál jako ředitel školy musel vědět o tom, že se v Bradavicích tento duch nachází, a také věděl, koho zabil Bazilišek v roce 1943. Proč tak jednoho z nejchytřejších kouzelníků všech dob nenapadlo se zeptat Uršuly, jak zemřela nebo kdo ji zabil? Co pak chceš? Zeptat se tě, jak jsi umřela. Tyto informace by určitě pomohly k odhalení vchodu do komnaty a možná by se díky nim i podařilo prokázat, že za útoky stál Tom Riddle a ne Rubeus Hagrid. Pokud se vám video líbí, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat a vydržte až do konce, kde si povíme něco o návratu zmizelova dědice Toma Riddla do Bradavic. Učebnice Prince dvojí krve. Severus Snape patřil mezi velice obezřetné kouzelníky. Je tak poměrně pravděpodobné, že by nenechal jen tak svoji učebnici se spoustou zlepšováků a zaklínadel pohozenou s ostatními v erárních bradavických potřebách. Na tento nedostatek ale nachází odpověď jedna teorie, podle které dal Severus tuto učebnici k ostatním až později a záměrně, aby pomohl Harrymu. Jak moc je pravděpodobné, že by Severus nesl Harryho vynikající průměr z lektvarů, už ale nechám na vás. Bitva sedmi potrů. Jeden z nejnapínavějších momentů Harryho Pottera je právě bitva sedmi potrů, při které bylo cílem přesunout Harryho od Dursleyových do bezpečí doupěte k Weasleyovým. Přesun se ale stal bitvou, protože Severus Snape po čase přesunu informoval na pokyn Albuse Brumbála smrtjedy. Své jméno tento souboj pak dostal podle toho, že se dobrovolníci a nedobrovolník Mundungus Fletcher přeměnili díky mnoholičnému lektvaru na Harryho a každý z nich se vydal s jedním starším kouzelníkem na cestu. Vypít to a proměnit se ve mně? Nikoho z nás to netěší, kámo. Jo, zvrtne se to a z nás budou navěky brýlatý, vyzáblý troubové. Proč ale Brumbál přes Severuse a Mundunguse podstrčil Fénixovu řádu právě tento způsob přesunu? Nebylo by snazší, kdyby se všichni přeměnili například na náhodné mudly nebo na jiné kouzelníky, a to včetně reálného Harryho, jehož podoba byla očividným cílem smrtijedů? Portréty. Bradavický hrad má na svých stěnách snad víc obrazů než všechny londýnské galerie dohromady. Jak jsme se ale mohli dozvědět v knihách, tak obrazy nemají žádné pocity nebo vzpomínky, ale jen základní rysy lidí, které znázorňují. Některé portréty jsou sice povedenější než jiné, ale to nevysvětluje, jak bylo možné, že portrét Albuse Brumbála v ředitelně předával informace a pokyny Severusi Snapeovi. Takto komplexní uvažování by u portrétu totiž nemělo být možné. Právě ale spodobnění bradavických ředitelů a ředitelek je nejspíše výjimkou a portréty spodobňují povahu a vědomosti ředitelů víc než ostatní malby. Poslední portrét, na který se zaměříme, je ten, který patří Lordu Voldemortovi. Všimli jste si ho někdy? Fortuna Major. Jedná se podle vás o portrét Pána zla, nebo je to jiný kouzelník, nebo jen easter egg od filmařů? A jakých dalších nedostatků jste si ve filmu všimli? Nezapomeňte napsat svůj názor do komentáře a pokud se chcete dozvědět víc o mládí Pána zla, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.